Já když jsem přemýšlel o té opeře, co bych s tím dělal, tak mě okamžitě samozřejmě zaujal ten hlavní trojúhelník těch hlavních tří postav, kapitána Víra, toho zlého, řekl bych až ďábla Kagarta a toho nevinného čistého beránka Billyho Budda. A vlastně jsem si říkal, že bych chtěl vlastně možná posunout tu věc dál, než mohl Britain zpracovat tehdy v těch 50. letech, kdy ještě opravdu ta společnost nebyla podle mě připravena na to, aby zpracovala takový, řekněme, milostný příběh tří mužů. This production of Billy Budd is unlike any that I have done before because the director has chosen to focus on the three main characters and to make it somewhat dreamlike. Je to titul, který je nádherný. Daniel Špinar udělal krásnou inscenaci a máme úžasné obsazení, tak jak dirigenta Christopher Ward, tak i obsazení pěvecké, jak Billy, tak Klegard. Takže to je opravdu radost s nima pracovat. Stefan Margita is just amazing. I mean, when I first heard his voice, I just thought, I mean, this is a Captain Veer voice. We're very fortunate in Billy Budd to have a really extraordinary cast. Stefan Margita, who has such a wonderful voice and presence on stage. And alongside him, Guy Saxe, who knows this role inside out and has sung it all over the world. And to make the trio, we have Christopher Baldock, who's this really young, fresh, energetic singer from America, based in Germany, and it's always been his wish to sing the part. And it's been really lovely to see those three main roles interact within the staging.